Tak bych si měl dát něco k večeři, tak se podívám, co tady je. Tak tady máme nějaký jehněčí, hovězí, panenku a zbytek kuřátka, no nevím, je to jedna varianta. Tady takhle máme kachní prsa naložený, taky nevím, jestli na to mám zrovna chuť, takže lednička. Tady máme stejky, ty budou až v týdnu. Tady taky nějaký masíčko. No já si myslím, že ve výsledku si dám asi tady ten krásný tatarák. Paže nad hlavu. Moc nevím, jak tohle začít a vlastně ani nevím, jestli to sem patří a jestli to sem chci dávat, ale dneska mi umřel děda a protože jsem pořád v karanténě, tak ani nemůžu prostě za babičkou nebo za mámou. A je to hrozně nepříjemný. Říkám mojí krásný ženě, lásko, pojďme se schovat dovnitř, ale ona vůbec nechce. Co jsem si neuvědomila a asi měla, je, že vlastně nebudu moc dědovi na pohřeb. Protože prostě až ten pohřeb je tenhle pátek a to mám teprve další odběr a když ten bude negativní, tak pak mě jakoby čeká ještě jeden. Takže mě čeká minimálně ještě týden v karanténě. Jakoby dává to smysl samozřejmě, je to logický, ale nějak to vůbec nedává. Je to fakt, nikdy jsem si nepředstavila, že bude cokoliv probíhat tímhle způsobem. A už vůbec ne takhle vlastně významný životní zvraty. Další program chystá pro pražské firmy Ministerstvo průmyslu. Redakce a Šárka Krosusková, Česká televize. Přibývá živnostníků, kteří žádají o přerušení výkonu. 6, 7, 8. 9, 10. V některých virech se vyskytuje organická molekula, běžně označovaná zkratkou RNA. Uveďte název této sloučeniny. Tak jo, další týden za náma. Se to v té karanténě celkem dá přežít a člověk musí vědět, jak si to vylepšit. Třeba moštíkem. Vodečka. No.
jsem předtím vůbec neznal Skinny Bitch a dneska bych si bez toho nedokázal představit život. To je normálně vodka, perlivá voda, no a citron. Kdybych tušil, že svět skončí, vzal bych si lepší. Dale, má teď Andreas 1. Ptám se jenom proto, že se všechny ženský v té době chovají fakt divně.